Letošní závod míru juniorů je minulostí. 50. ročník hostil 111 závodníků z 19 týmů a 18 zemí. V dresu s českou trikolorou jelo v letošním roce 6 cyklistů, které na závod připravil někdejší elitní závodník Tomáš Konečný. Po šesté v řadě startoval také smíšený česko-německý tým Euroregionu. A samozřejmě bylo jasné, že to nebude lehké. Závod míru juniorů totiž tradičně zahrnoval 4 etapy a téměř 400 kilometrů trasy. Část druhé etapy se jela ve Štětí. Dnešní den byl náročný, protože kluci jeli ráno v Třebenicích časovku, sice jenom na 11 kilometrů, ale s rozjetím a vyjetím je to tak 50. Teď 60 tady, takže zase měli ten den 120 kilometrů. Trasa závodu míru juniorů je pochopitelně dopředu pečlivě naplánována. Organizátorům závodu pomáhá třeba policie České republiky. Já jako bývalý závodník jsem to tady měl hodně proježděný všechno, ale tu dnešní etapu tu vytipovali policajti nebo policie České republiky, dopravka Litoměřice, protože oni vědí, kde je slušný provoz, kde jsou silnice a jim řeknu, kolik potřebují kilometrů a s klukama to pak projedeme a dáváme to dohromady. Všechny etapy teda. Ty, co jsou u nás s naší dopravkou, ty, co jsou zase v Teplicích, v Mostě, tak s dopravkama Teplic a Mostu. Ještě musím dodat teda, že garantem převzal pan ředitel policie Knížek Ústeckého kraje. 50. roční závodu míru juniorů nakonec vyhrál Němec Emil Herzog. Ani čeští jezdci se ale v klání nestratili. Ten nejlepší z nich Pavel Novák získal 6. pozici. Na vítěze ztrácel 2 minuty a 25 sekund.